Dobrý den, začnu jedním dávným, ale nezapomenutým příběhem. Při cestě ze skoků po poutní stezce směrem dolů do údolí k mlýnu stával asi 300 metrů od obce Kříž. Někdy začátkem 19. století ho tam nechal postavit mlinář Ludvík Rohrer. A vedle kříže potom nechal vysadit dva kaštany. Dnes mohutné vzrostlé stromy. Po odsunu původního obyvatelstva tenhle kříž pustl a ve druhé polovině minulého století, kdo si jeho kovovou část úplně odlomil. Celý tenhle příběh má ale šťastný konec a to i díky našemu dnešnímu hostu. Ze studia Charitolku zdraví Naděžda Hávová. No a se mnou u mikrofonu a ve studiu už je Dušan Kejmar. Vítejte u nás, Dušane, dobrý den. Dobrý den, já vám hrozně moc děkuji za pozvání. Jsem moc rád, že mám, že mám možnost si s vámi povídat takhle naživo, ale musím se přiznat, že teď jste mě úplně zaskočila. <laughs> <laughs> jsem čekal všechno možné, jenom na tohleto. <laughs> já jsem docela ráda, ale tenhle ten příběh má vlastně šťastný konec. Dušane, jenom díky vám a vaší trpělivosti a vytrvalosti. Tak nám to to ještě zkuste ne. dopovědět. <laughs> není, to, není to jenom díky mně, samozřejmě. Já jsem se do skoků dostal de facto před dvěma, dvěma a půl lety díky Petrovi Linhartovi, písničkáři, muzikantovi, spolurodákovi skladná, s kterým se teď v poslední době stýkáme docela dobře a pořádáme nebo spolupodílíme se na kulturních některých akcích. A začali jsme s manželkou jezdit do Skoků, stali jsme se členy poutního bratrstva. Rádi tam jezdíme na brigády i takzvané týdenní služby, kdy prosím, provádíme po kostele a rádi vysvětlujeme návštěvníkům, ať už plánovaným nebo náhodným, historii toho místa. A to místo nás prostě přikovalo, okouzlilo, očarovalo. To se nedá vyprávět, to se musí opravdu zažít. Většinu jsme neměli ale čas se poohlednout po okolí. A loni v létě jsme poprvé měli čas se projít právě k tomu Rerarovu mlínu podle střely. A když jsme se vraceli kolem toho místa, kde stával ten kříž, kde jsou dva krásné kaštany, tak najednou Musím říct, že jsem byl až jako, omluvám se za to slovo, jako naštvaný a rozčílený. Prostě v tom místě něco chybělo. Ne něco, tam chyběl ten kříž, který tam prostě měl být, musel být. A to, že si ho dovolil někdo zničit, to mě prostě úplně. No. Rozesmutnilo, naštvalo. Řekněme, naštvalo, ne. doslova naštvalo. A řekl jsem si, že prostě vlastně to asi třeba nemusí být až tak složité, jak se zdá, na první pohled. My se někdy možná zbytečně bojíme různých opatření, restrikcí, financí, překážek a tak dále. Ale nejtěžší je to naše rozhodnutí v hlavě a v srdci asi. Tak tohle jste překonali raz dva, když si to tak vezmeme. Minuty. Během minuty. A ten kříž byl letos na květnou neděli. Vysvěcen. Byla to velká sláva? Uh, nepřálo nám počasí. Týden předtím bylo nádherně teplo, sluníčko, zrovna na tu květnou neděli uh, byl silný vítr, pršelo, trošku Prud, i sněžilo. se ochladilo, ano, kdo si vzpomene. Ano. ano. ale přesto i pan Vladislav uh, Slámečka uh, byl ochotný s námi po vyjít nahoru na, na, ten, na to odpočinkové místo. A ten obřad sám byl, řekněme, takový jako ne příliš oficiální, za účasti 20, možná 30 lidí, ale bylo to úžasné. Bylo to hrozně příjemné, ty lidi věděli, proč tam jsou, řekli jsme si pár slov o té historii a prostě pro mě to bylo zakončení opravdu té Půl, tři čtvrtě roku trvající e, přípravy, která nebyla až tak komplikovaná. Spíše čekalo třeba na, na čas pana kameníka a tak dále. Ale prostě dnes tam ten kříž je. Já se jenom chystám tam dodělat lavičku a hrozně moc se těším, až tam uvidím první poutníky, kteří tam půjdou okolo, nebudou samozřejmě vůbec nic vědět, tušit. <laughs> A najednou řeknu: Hele, ten kříž je zpátky. Duše neslibuju, že si udělám v Brzku cestu. Vy už jste řekl nebo zmínil, poutní bratrstvo Mariánských skoků. Jaké má poslání? Kde působí? Předpokládám tedy ve Skocích. Uh, ona spadá vlastně pod spolek pod střechou, který vede Jiří Šírl, což je opravdu báječný člověk, rodák s toužimi. Který už se léta letoucí stará o údržbu, opravu toho kostela Mariánského, který patří premonstrátům z Teplé. A on vlastně vytváří takové společenství dobrovolníků. Většina z nás se ani neznáme, protože se nemáme šanci potkat. My se střídáme na těch službách během roku, takže já poznám mého předchůdce, poznám svého nástupce, ale. Teprve při různých poutích a větších akcích, koncertech máme možnost se potkat trošičku více a Jirka to všechno organizuje, schání peníze, schání architekty, schání různá povolení, jedná jak s církví, tak s, tak s civilními úřady. A e, taková další zajímavost je, že při studii vlastně archivních materiálů v klášteře v Teple zjistil, že jeho prastříc tam sloužil vlastně na superiorátu v, ve skokách před řádově 200 lety. Takže je to zase návrat vlastně té rodiny. A myslím, že taková opravdu významná novinka byla, když se ozval před už vlastně rokem, rokem a půl bratr Anděl, s tím, že má pro nás nové zvony. A skoky dostali darem nové zvony, které čekají momentálně na pověšení. Zřejmě se to bude kombinovat s rekonstrukcí střechy a tak dále. Takže věci se dějí. Plány na obnovu Gasthausu jediné stojící budovy ve vsi na poutní místo pro poutníky, je toho spousta. <laughs> je to místo z geniem, moci, vy už jste to Orovské. zmínil. A navzdory tomu, že jste rodákem skladna, tak, tak si vás duše vlastně nějakým způsobem poutají právě Sudety a Karlovarsko. Hmm. Historie téhle oblasti je nesmírně pohnutá. Kolik takových památek, třeba jenom na Mátkou? Na Karlovarsku ještě čeká na pomoc. Kdybych řekl, že vím o desítkách, tak by to byla hrozně malinká část, to jsou podle mě stovky, ale ono spousta toho už se nedá opravit, ono to neexistuje. To samé je na Šumavě, nebo já teď bydlím pod Brdí, takže v Brdech máme vlastně také zaniklé vesnice, i když z pozdější doby, po vytváření vlastně vojenského újezdu, a to jsou místa, která vás přitahují, která vás zasáhnou a víte, že opravit nelze. Prostě, že to nemá smysl ani tam možná postavit křížek, památníček, ale jde o to zachovat tu památku a vědět o těch místech, vědět, co se tam stalo. A připomínat si je, samozřejmě. Což je dneska obrovská výhoda třeba internetu, naštěstí. Dušené, když se díváte do historie, do minulosti, když se jí probíráte, ať už historií poutního areálu ve Skocích anebo jinými místy, co nového se přitom můžete dozvědět o sobě? Všechno. <laughs> Doslova všechno. Protože když bych si probítl svůj život tak jako od malička až do současna, tak jak se často říká, že člověk se nemění během života, tak to vůbec není pravda. Já si myslím, že jsem se změnil hrozně, hrozně moc. Doufejme, že řekněme k lepšímu nebo tím správným směrem. Někdy mě to samotného překvapuje a. Někdy mi vlastně dochází, že to je. Ano, to je vlastně důsledek těch předchozích kroků, které jsem v tom životě učinil. Nebo jsem třeba šel nějakou jinou cestou, zjistil jsem, že ta ulička není úplně ta správná. Vrátil jsem se třeba trošku zpátky. Ale vždycky mám pocit, že jsem se poučil nebo že jsem přijal nějaké další informace, potkával jsem obrovskou spoustu úžasných lidí. Já opravdu musím říct, že mám na lidi asi velikánské štěstí, že ano, jsou případy naprostých jednotlivců, které člověk už potkat znovu nemusí, ale naprosté většině mám opravdu na lidi štěstí a už to dneska vím, že si člověk vytváří kolem sebe takovou, já nechci použít to slovo bublinu, to se mi nelíbí, ale Prostě když se mi někdo nelíbí, no tak se mu trošku obloukem vyhnu a o to další čas chci strávit s někým, s kým si mám o čem popovídat a s kým prostě cítíme stejně, stejně a můžeme tu energii na napříjmit tím správným směrem. Jak daleko jste potom s obnovou poutního domu ve Skokách? Vy jste si před pár lety vybrali objekt bývalého Šopfova hostince ve Skocích a pokud se tedy všechno povede, jak má být, tak by právě v tomhle domě nakonec mělo být místo pro poutníky a dobrovolníky. Ano, přesně tak. O tom by vám určitě mnohem víc řekl právě Jiří Šírl. Rád vám dám na něj kontakt, můžete si ho Děkuji. pozvat. Ale ten projekt již existuje, byť v menší míře, než jsme původně, nebo bylo původně zamýšleno a je to víceméně kvůli financím. Že ten objekt má, se skládal ze tří částí, takže první by měla přijít na řadu ta původní budova hostince, kde by opravdu měly vzniknout nějaké jednoduché pokojíčky, jednoduché sociální zařízení, možná kancelář, ubytovna pro nás jako sloužící protože my dneska přespáváme buď to v místnosti pro varháníka ve věži kostela, anebo třeba já zásadně venku na místní vyhlídce pod Širákem. <laughs> Takže i kdyby tam byl sebe lepší pokojíček, pro mě ta vyhlídka zůstává pořád prioritní. <laughs> Naším hostem v dnešním Charitolku je Dušan Kejmer. My si povídáme o dobročinnosti, o pomoci. Když se Dušan řekne Charita, co se vám vybaví jako první? Jaký příběh? To bych asi těch příběhů vymenoval spoustu, protože ať už bych skočil k původním biblickým příběhům přes různé příběhy z posledních staletí, století, válek a tak dále, vždycky, vždycky narazím někde na, na hodného člověka, který někomu pomohl. A Nedávno jsem se rozplakal doma, doma při čtení knihy. E, možná to nesouvisí úplně s tou naší charitou, o které se budeme bavit, ale e, příběh, když převáželi vězenkyni v tramvaji v 50. letech a ona cítila, jak do ní naráží lidi, měla pocit, že ji ubližují a pak zjistili, že měla v kapse třeba jablko. Hmm. Že ty lidi dali jablko, když zjistili, že je to vězenkyně na převozu. Tak to jsou prostě momenty, které... V tu chvilku i těžko rozdýchávají, v tom dobrém slova smyslu. A tohle všechno já považuji za charitu. To, že někdo vyjede třeba na rok neplacené dovolené do Afriky a pomáhá stavit nemocnici, stejně jako to, že někdo pracuje v sociálních službách a, a stará se o hygienu nemohoucí babičky, tak i takovéhle drobné, drobné ú, dary, úsluhy, ale ono to, co je, je drobné, to se vůbec nedá jako zhodnotit. A mě vlastně osobně třeba trošičku změnila možná i doba covidu, protože moje maminka vlastně těžce předtím se přestěhovala na svůj žádost do domova pro seniory nakladně a já jsem najednou zjistil takovou tu bezmocnost těch institucí v době covidu, kdy jim sice všichni slibovali hory, doly, roušky, respirátory, ale nikdo nic neměl. Takže kromě toho, že jsme doma s manželkou našili téměř tisíc roušek, tak jsem si vlastně dálkově udělal kurz sociálního pracovníka a začal se vedle zaměstnání občas jako věnovat trošičku nebo pomáhat spíš odborníkům v sociálních službách. No a samozřejmě vím, ale že já nemohu změnit svět a nemohu všem pomoci, takže trošku se snažím i třeba na dálku formou těch finančních příspěvků na různé projekty, ať už jednorázové nebo pravidelné. Ty pravidelné mají obrovský smysl podle mne, protože už jenom tím, že si člověk nastaví dneska platební příkaz a nemusí na to myslet. A z druhé strany zase vím, že ten příjemce ví, že ať už se jedná o malou nebo větší částku, že ta částka mu prostě přijde a dá se s ním počítat a plánovat. A já jsem přesvědčen, že každý až na nepatrné výjimky prostě může opravdu do té peněženky šáhnout, že, že je nejhorší, když někdo sedí, upívá, utrácí 100 koruny a nadává na to, že prostě nemůže nikomu pomoci. Takže to je hloupost, že opravdu, opravdu by každý měl Tohle to udělat ať už jednorázově nebo pravidelně, že na tom opravdu nic není. A čím jsem starší, tak tím více si uvědomuji, že všichni z nás tu pomoc Budu pravděpodobně budeme potřebovat. potřebovat. Vy jste dušený kurz sociálního pracovníka absolvoval přibližně před těmi čtyřmi lety, ale s Charitou jste začal spolupracovat už před 20 lety. Vzpomenete ještě, za jakých to bylo okolností? No. Vím, co, vím, čím to začalo, ale úplně ten jakoby moment takový nějaký, který by mě jako nastartoval, to si přesně už nevybavím. Ale v podstatě jsem začal adopcí jedné dívenky v Indii na dálku. Ta jako, spolupráce z její strany skončila, protože dostudovala školu, takže jsem potom přešel zase k jiné. Dneska mám zase černouška, chlapečka v Africe. A to byl takový první nějaký moment. Myslím si, že jsem na to narazil právě možná v rozhlase, možná na internetu. Tam byl asi ten impuls někde zvenku. Nebylo to tak, že by za mnou někdo přišel a řekl, hele, já dělám tohle, nebo pojď si tohle, to Určitě ne. To přišlo zvenku a pak mi najednou vlastně došlo, ano, ono to je, ono to je hrozně hezké, že tamhle pomůžu některé dívence v Indii třeba dostudovat, ale když se podívám na druhou stranu u nás v Čechách, tak tady je těch lidí pořád spousta, kteří tu pomoc také potřebují. Takže od té doby se mi to tak jako rozvrstvilo a to vůbec už nebudu mluvit samozřejmě o Ukrajině, o které jsme vůbec jako netušili v té době před 20 lety, co se bude dít. Ale byly to i další různé akce při různých zemětřeseních, povodních a tak dále. Takže já říkám, já jsem prostě přesvědčen, že každý tou svojí troškou Přispět může. může a vůbec to nebolí a naopak já, já na to nemyslím, já si to nějak vůbec nepřipouštím, většinou mi to zarazí na konci roku, když dělám daňové přiznání <laughs> a pak se nestačím divit, kolik těch potvrzení mi jako chodí, ale pak je to hrozně, hrozně jako příjemný pocit, aniž ani by si to člověk počítal nějakým způsobem, vůbec ne. Mluvíme spolu o charitní práci, mluvíme o pomoci, ale vás živí logistika a mezinárodní doprava. Jak to jde dohromady? Um, nevím úplně, <laughs> nevím, ale je pravda, že před už spoustu, spoustu let jsem třeba spolupracoval s člověkem v tísni a že jsme jim také zajišťovali vlastně zdarma v rámci pomoci přepravu třeba výrobků z Afriky, které se tady potom prodávaly na charitativních akcích a podobně, takže určitě ta možnost spolupráce je této oblasti. Samozřejmě doprava se musí zajišťovat pro všechny charitativní akce, ať je to kdekoliv. Někdy možná se to činí opravdu formou té pomoci zdarma, někdy naopak je to pro někoho poměrně velký možná biznis, tak jak jsme to viděli za toho covidu třeba, <laughs> ale asi, asi se dá spojit všechno. Já si myslím, že charitě se dá pomoct čímkoliv, ať je člověk zedník, pekař nebo miliardář, prostě tak ten svůj drobeček tam vždycky může přidat. Co je vaším hnacím motorem? Co je vaší inspirací pro práci, pro charitu, anebo třeba i pro společnost Digitus, kde působíte v sociálních službách? Co je tím motivem? Víte, můžou za to, můžou za to třeba rodinné poměry, výchova, nebo je to nějaká vnitřní potřeba bytostně být užitečný? Jsou to lidi. Vždycky jsou to lidi, kteří jsou kolem mne a samozřejmě ten začátek bude určitě v rodině, protože si uvědomuji, že čím jsem starší, tím více podobám asi svým rodičům. Od každého něco, protože maminka ta byla celoživotní učitelkou a ještě dlouho, dlouho, dlouho v důchodu vlastně učila, ať už české, nebo třeba větnamské děti učila česky, které se sem přistěhovaly a jí budu po zbytek svého života závědět, i když závidět se nemá, <laughs> protože ona opravdu vychovala několik generací lidí a pomáhala. Pomáhala, prostě pro ní nebyl problém a není problém do dneška dát vlastně poslední, co má, aby pomohla těm dětem nebo jim udělala radost. Můj táta také vlastně pracoval jakoby ve veřejné funkci, tenkrát v rámci různých brigád a všeho. Prostě on opravdu pracoval pro, pro, lidi, jako pro jejich spokojenost, také ho měli všichni rádi. A to je krásná zpětná vazba, když člověk vidí tu odezvu. No a já mám třeba v práci kolem sebe taky bezvadný kolektiv lidí, samozřejmě teď rodinu a prostě ty lidi mě, mě pohánějí dopředu. To byl třeba i jeden z důvodů, proč se teď třeba v Hořovicích spolupořádám s panem Zvolánkem zase z Evangelické církve cyklus koncertů Kultura v kostele. Financujeme to za svého, nikdy se nám to nevrátí, ale když se mě lidi ptají, tak já říkám, no tak tam přijde 40-50 lidí a hodinu a půl si užívají klid, kulturu, ve staré původní synagoze. Prostě ty lidi jsou opravdu najednou v jiném světě a na konci Mají rozářené oči a, a děkují, tak to prostě za to stojí. Tak, takhle to samozřejmě by mělo asi fungovat. Nehledě na to, že se snažíme vybrat nějakou korunu třeba na opravu střechy a tak dále. A tak dále. Na vaši otázku musím odpovědět: jsou to lidi. A, a je to prostě ten odraz v těch očích nebo v té tváři toho člověka, když někomu pomůžete v některých případech to vidím, že ho mám před sebou, v mnoha případech samozřejmě se to dozvídám prostřednictvím různých biltenů a, a, informací a tak dále. A pak je to nějaká možná taková, takové vědomí jakoby společenství, protože když jsme byli třeba loni v prosinci s manželkou pozváni do chrámu svatého Víta na ocenění vlastně zasloužilých pracovníků Charity, tak to pro nás byl takový zážitek, jakože už jenom to, že člověk přijde do toho chrámu do dopoledne a je tam sám téměř. To, to se mi nemůže prostě nikdy přihodit. Jindy jen. přihodit. Mm. A pak, když slyšíte ty příběhy těch lidí a vidíte je tam, jak prostě to jsou opravdu skromní lidičkové, když to takhle hloupě řeknu, kteří vydávají spoustu svého času, energie a, a tu odměnu opravdu zase jenom ta radost těch lidí kolem nich a ten pocit, že, že prostě to neudělali nadarmo, nežijí nadarmo. A ono, ono, by se dalo říct tisíce, tisíce vzletných slov kolem toho, tam to víte lépe než já. A mně se o tom až jako těžko mluví, protože to nechci takhle, aby to bylo. Já se vás zkusím zeptat ještě jinak, Dušane. Od koho vám díky udělá největší radost? Je to od někoho, kdo přispěje do kasičky ve skocích na poutní dům, nebo je to potom v sociálních službách, když se potkáte s lidmi, kteří jsou jinak nemohoucí? Nebo když vám napíše váš adoptivní syn z Afriky? Jaké díky pro vás má největší cenu? Já to asi nedokážu rozlišit. Já si myslím, že ne, že záleží na tom okamžiku. Samozřejmě začnu od konce. Dopis Afriky. Nádherné, prostě představa, že ten kluk bude moct dokončit školu a bude si moc vydělávat, že nebude závislý na pomoci a bude naopak moct pomoci někomu jinému. To je úžasný cíl. E, sociální služby. Tam se to někdy stává takovým trošičku automatizovaným postupem, řekněme, protože když toho člověka vydáte to po každé stejně a tak dále, přesto když ten člověk řekne děkuji, nebo vidíte, že se třeba nají a usne. No tak ta je, jak s miminem. Jo? Když nakrmíte, nakujte miminko a on usne, tak je to vlastně to samé. Jako. Co se týče těch, těch příspěvků, samozřejmě někdy mě lidi dokáží vyrazit dech, protože někdo tam dá samozřejmě 20 korun, někdo tam strčí 2000 korunu, aby jsme to, aniž bychom to měli vidět, někdy se to trošku podaří. To samé je třeba na těch koncertech. Někdo Prostě každý podle svých možností a uvážení. Nikdy nikoho nežádáme, aby prostě dal třeba minimálně 100 korun nebo tak to vůbec ne. Ale vrací se mi takové nečekané momenty, kdy jsme třeba byli na, tuším, že to byl tříkrálový charitativní koncert preské charity ve Smetanově síni a stojím ve frontě na, na kabáty a najednou slyším za sebou skoky. Obrovském davu lidí. Tak se tak jako rozlídnu, co se děje, a najednou pán stojí za mnou a říká: Vy jste nás v létě provázel ve Skocích. <laughs> <laughs> tak, tak jsem úplně. Oni měl. <laughs> on měl a byl jsem dojatý. A, tak jsme se pozdravili, vzpomněl jsem si na něj. To byl autobus s Vlašimi, který mi tam přijel, prostě já jsem je provázel. A vyšli jsme ze, obecního domu a jdeme po ulici a ten samý pán šel v hloučku asi třech, čtyřech dalších kamarádů, kamarádek a vyprávěl o tom. Vyprávěl o těch skavkách a vyprávěl o mě. Tak jsme se znova ještě pozdravili a já jsem si uvědomil, jak tahle ta práce v tu chvilku ne přímo jakoby konkrétní, v tu chvilku nikomu nepodáváte oběd nebo nesloužíte. neuklízíte, nesloužíte. Ale jaký to má obrovský smysl? se Zastavit s těmi lidmi, si popovídat, něco jim říci, ať už třeba o té historii toho místa, a udělat něco, aby jim to zůstalo v té hlavě, aby se tam rádi vrátili, aby o tom vyprávěli dál. To, to se nedá naplánovat, aspoň mě to vůbec nenapadlo, že se to dokáže takhle přenášet i bez toho internetu. <laughs> <laughs> Náš dnešní hod. host Dušan Kejmar je taky jednou z tváří charitní kampaně k dobročinním. Kdo jsou dobročinní? Já bych byl rád, aby to byli všichni. <laughs> bylo by krásně na světě. Bylo by krásné. Tak jak jste říkala, já už se v podstatě na činnosti Charity malinkou měrou podílím už nějakých těch 20 let. A bylo mi ctí se připojit, řekněme, i k těmto v oficiálním akcím typu třeba rozhovor tady s vámi nebo natáčení krátkého spotu nebo nějaké fotografie. Tady by ta činnost asi naše měla směřovat hlavně k tomu, aby lidé opravdu slyšeli, že se nemají čeho bát, že se nejedná o nějaké strhávání desátek z platu, nebo já nevím, jak bych to nazval, abych to trošku zlehčil. Naopak, naopak, já bych se chtěl opravdu poprosit všechny, Ať se zamyslí nad tím, že i jim určitě v životě bylo někdy už pomůženo. Určitě tu pomoc potřebovat každý z nás bude. A ať udělají všechno pro to, dokud mohou, a jsou třeba ekonomičtě činní, tak ať prostě se snaží přispět k tomu, aby pomohli všem okolo nebo ostatním a tím vlastně hrozně sami sobě. Protože. Tím, tím opravdu pomáhají té své dušičce, která se kdykoliv v tom světě mota v takových chaotických situacích a, a najednou, když ten člověk se může zastavit a říct, no a teď já jsem někomu pomohl. Já ho sice neznám, ale to je jedno. To vůbec nehraje roli. Tak, tak to takhle pro, staňte se dobročínými a vychutnejte si ten okamžik, byť, byť by to byla vteřinka nebo minuta během roku, to je úplně jedno. To je jedno. Vy jste původně chtěl studovat historii a český jazyk? Tohle nakonec nevyšlo. Ale co vyšlo, tak to byla hra na saxofon a na kytaru. Máte dušené kapelu? Hrajete pořád? Ne, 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 vůbec už ne. Já jsem, já jsem začal se učit v lidušce, jak bývalo dobrým zvykem, na klarinet. Pak jsem vlastně ještě tam se dostal k saxofonu, a díky úžasnému tenkrát dirigentovi a vedoucímu orchestru na kladně panu Vojtovi. Jsem hrál v tom orchestru, kde on vlastně z klasické takové té pionýrské dechovky udělal v podstatě taneční orchestr, kdy pro nás aranžoval Abu a podobné jako hity. Takže to bylo nevýdané. Hrál jsem pak od 14-15 let s tanečními různými orchestry po zábavách a po plesech, ale pak, když jsem se přestěhoval později do Prahy, tak jsem se saxofonem v podstatě skončil, protože tak dobrý saxofonista jsem nebyl a přece jenom v Praze konkurence byla veliká a nikoho jsem tam vůbec neznal. Brnkal jsem si trošku amatérsky na kytaru, pak jsem i chviličku zkoušel banjo, pak jsem zase pro změnu žil na Praze Východ, v malinké vesnici Sluštice, kde ale kolem v okolí vznikla a dodneška existuje skupina Divoký byl. Takže byla obrovská jako čest tak krásná příležitost si s kluky občas zahrát, zabrnkat a bylo to hrozně fajn. Pak po přestěhování zase do Hořovic, tam taky byla šance si zahrát občas se šikovnými muzikanty, ale postupně, postupně už to upadá, takže teď se spíš věnu hudbě z hlediska organizace těch koncertů, ať už trošičku pomáhám Petrovi Linhartovi ve skokách, tak hlavně v těch hořovicích a někdy i taková nějaká malinká pomoc při vydávání různých desek nebo nahrávek a podobně. A pomáhá muzika, když je ouvej? Nebo vy jste před okamžikem řekl, zkuste někdy pomoci, zkuste být dobročinní na minutu, na vteřinu, zažijete nepopsatelný pocit. Kdy Dušan Kejmar zažívá ty nepopsatelné pocity štěstí? No, vy jste se chtěla zeptat na tu hudbu, tak já na to navážu, protože hudba to dokáže zcela, zcela, jasně. Zase nedá se to předem naplánovat. Samozřejmě můžete slyšet třikrát stejnou hudbu a po třetí teprve vás zasáhne díky místu a takhle. Ale pamatuju si poprvně, do dneška si to pamatuju, ten moment, kdy jsem se opravdu roz, ne rozplakal, jsem se rozbrečel jak krokodýl. <laughs> Bylo to na Sázava festu někdy v začátcích, kdy vystoupila skupina Gypsy CZ, určitě si všichni pamatujeme. Ty kluci hráli s takovým elánem, s takovým nasazením, že já jsem prostě přestal dýchat a opravdu mi začaly se hrnout slzy z očí z radosti. To nebylo to dojetí, prostě, že nebo smutek, to byla radost. To byla... a ta hudba prostě od té doby mě dokáže opravdu jako oslovit mnohem víc. Před vysíláním jsme se bavili o Vojtovi Nýdlovi, kterého tímto moc zdravím. <laughs> Vojta to dokáže naprosto spolehlivě. Ale není to dojímání, není to o tom, že by vám někdo vyprávěl smutné tragické příběhy, aby vás dojal. Ne, to je krásná hudba, která vás hladí prostě po duši a vy si zas, zasníte, zaposloucháte doslov do hudby a ty slzy jsou v podstatě slzy štěstí nebo takové úlevy, nebo těžko říct, jak to, jak to úplně popsat. Mívám to. Není to pravidelně, není to pokaždé, někdy to je vážná hudba, někdy to je třeba jazz, folk, u heavy metalu se to asi nestane, ten taky neposloucháme. Ale čím víc má možnost poznávat muzikanty naživo a organizovat koncerty třeba pro 20, 30, 40 lidí, tak tam se to stává velmi často. Protože máte kontakt s tím člověkem na 2-3 metry, vnímáte každou jeho emoci stejně tak, jako on vnímá vás a najednou posloucháte ten jeho příběh a víte, že to, co on vám se snaží sdělit, že asi opravdu prožil nebo měl tu potřebu to napsat. A i když jsou to někdy zhudebněné verše třeba Reinka nebo kohokoliv jiného, tak ví, proč to udělal. Ví a to poselství tam je a speciálně v těch verších, ať už Jana Skácela a dalších, prostě to je, to vás musí zasáhnout. Ne, to tomu se nemůžete ubránit, protože ono to působí mnohem více, než třeba, když já osobně čtu poezii v knize. Já čtu rychle a to je chyba. <laughs> Ale když mi si dá někdo tu práci a tu básen z hudební a pak mi zahraje, tak, tak to je to pravé ořechové. <laughs> Dušane, moje předposlední otázka. Co se vám v životě nejvíc povedlo? Já nevím, já pořád ještě si myslím, že nenastal čas na bilancování. Tak, tak dobrá, tak teď už ta úplně poslední. Co se v životě ještě nejvíc povede? Já budu hrozně rád, když to všechno půjde tak, jak to jde. Samozřejmě je to podmíněno v zdravím, v fyzickou stránkou a tak dále. Já se nebojím žádných katastrof. Já mám takovou šťastnou povahu, že i když se mi něco stane, tak mám takový pocit, jako bych to tušil, předvídal, nebo mě to prostě nerozhodí. Hmm. A spíš se snažím na to zareagovat nějakým dobrým způsobem. A, a je to, ať, ať, už to je jako moje osobní záležitost typu píchnutá pneumatika u auta, nebo třeba i zmíněný konflikt na Ukrajině. To jsou prostě věci, které kterým se nevyhýbám. Rozhodně se netvářím, že nejsou, ale vím, že mě to nesmí zastavit a nesmí mě to porazit. Že prostě musím se snažit vymyslet něco, jak tomu čelit a jak se snažit třeba tu situaci eliminovat nebo pomoci těm lidem, kteří jsou tam na druhé straně a pokud možno prostě se snažit vyhybat těm nenávistným prostě informacím a zprávám, které létají kolem nás. Že toto já považuji momentálně asi za největší opravdu zlo tohoto světa. Když vidím lidi, které já považuji za relativně normální, nevím, jaké jiné slovo použít, i když to, to není dobré, kteří by prostě za normální situace třeba i přišli na brigádu nebo poslali balíček pomoci nebo 100 korunu a prostě najednou jsou z nich takový zlouni a hejtři a, a... tak tohle je věc, kterou bych opravdu na tom světě změnil máhnutím kouzelného průtku, kdybych ho měl. Když už nechtějí pomáhat, ať neškodí. O to bych prosil všechny. Dušené, já vám ze srdce přeju, ať vám vydrží energie, samozřejmě, ten elán a touha dál pomáhat. A věřím, že i tím naším dnešním rozhovorem jsme motivovali celou řadu lidí k tomu, aby to zkusili, protože pomáhat stojí za to. Děkuji, že jste přišel do studia dnešního Charitolku. Naším hostem byl Dušan Kejmar, dlouholetý spolupracovník Charity. Mějte se moc hezky. Já děkuji moc vám. Opravdu jste Povídala se mnou moc krásně, takže jsem se vůbec nebál. <laughs> a připojuji se k vašemu přání a prosím všechny, kteří nás slyšeli, přidejte se k nám. Děkuji, Děkuji, že jste přišel ještě jednou a Naděžda Hávová se těší zase příště. Děkuji, Moc. Mějte se moc krásně, vše nejlepší.